Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí všechny milovnice značky Monary. Podtitul je Italian Feeling, to znamená italské pocity. A já to podepíšu, protože když jsme natáčeli nádhernou kolekci značky Monary, tak jsem měla pocit, jako bych se ocitla někde úplně, ale úplně jinde. A kde? Na to se pojďme podívat právě teď na video. Věřím, že se vám první ochutnávka líbila. No a aktuálně najdete tyto kousky na www.lagabriela.cz. A co tam ještě také najdete, jsou vstupenky na naši módní přehlídku. Kdy? 11.10. 11.10. to vypukne a prosím, mějte na paměti, že se nejedná jenom o módu, ale užijete si absolutně nádherný večer, plný ženskosti. A mohu už trošičku prozradit, také plný magie. Magie krásy, magie barev, magie stylů a možná ještě trošku jiný druh magie, ale to už si nechám jako překvapení pro ty, kteří tam budou. Nezapomínejte, že počet lístků je omezený a už se nám to teda tenčí. Ne, že bych vás chtěla ponoukat, ale jestli ještě váháte, tak abyste nebyli potom smutné, protože nám se stává, že přihlídka je vyprodána a tak raději vám to tady vždycky připomenu, že ještě lístky stále jsou, ale už jich máme opravdu o hodně míň. Už jsme při prodeji opravdu hodně daleko za polovinou, takže kdo váhal, neváhejte, nakupujte aktuálně právě na našich stránkách lístky, na Fashion Show, což není jenom modní přehlídka, ale nezapomeňte, že se tam dozvíte spoustu nových informací a zažijete spoustu krásné dámské energie, která věřím, že vás potom bude provázet celý podzimní a zimní čas až do té další jarní. No a my už pojďme k Monary, protože já vím, že chcete vidět kousky blíž. No a první video, které jsme si teďka aktuálně pustili, tak bylo se základovým kouskem, kde byly krémové kalhoty. Samozřejmě krémové kalhoty rozšířeného stylu, pružného materiálu jsou skvělou volbou. Kdo se vyzná v aktuálních modních trendech, tak ví, že toto je kousek, který patří úplně na vrchol. Aktuálně vrcholný trend total look v čistých světlých odstínech, proto si všimněte, že já používám i boty světlé, abych protáhla siluetu a ukázala vlastně celou tu linii v té jednobarevné verzi. Maximálně se zde přidala právě béžová, která nádherně tu krémovou doplní. No a tady už vidíte kousek, který za mě stojí opravdu za velkou pozornost, protože jedná se sice o trošičku stylovou záležitost do sporty looku, ale je to svetr, je to bunda, je to mikina, všechno najednou. Takže tento kousek bych vyzdvihla jako úplně na ten piedestal, protože si myslím, že patří mezi takové ležerní, ale přesto velmi trendy kousky. Další unikátní záležitostí, kterou jste mohli vidět na videu, byly vesty. Vesty, já bych řekla, že vesty oslavujeme již asi třetí rok
Ale, milé ženy, já jsem tady začlenila Gringus, Happy Goose, říkejte tomu, jak chcete, každopádně je to vesta absolutních kvalit. Nádherný, přenádherný odstín, překrásný prošev do geometrických tvarů, výborná délka, takže ta vesta není jenom krásná, ale je také funkční a náramně se zkombinuje právě s celou kolekcí značky Monary. Na mě už vidíte trošku jiný druh vesty, mě baví, že tentokrát teda Monary vesty trošku prodloužilo, takže máme tak, aby nám kryly party těch ledvin, což jo, my ženy, kterým není 20 let, tak už teda preferujeme a ten stojáček, který takhle jako lichotivě zakrývá krk, za mě opravdu ta italská krása, italský look a co ještě mimo kalhoty a různá kombinace můžete zažít se značkou Monary? Pojďme se podívat na další video. Co je v trendu a vždy vám to tam dá tak, abyste to mohli nosit na běžné denní nošení a přitom to bylo aktuální. Saténové sukně. Mohli jste vidět na videu právě tuto krásku, která je teda počitá, velmi, velmi příjemný materiál, splývavý a kdože má trošičku pocit, že by to bříško tady šlo vidět víc, než je zdrávo, pořiďte si k této sukni svetr, který sahá těsně pod tu partii bříška a tím pádem se vám opravdu zharmonizuje ta postava a bude to vypadat velmi lichotivě i ty z vás, které si myslí, že prostě nevypadají tak, jak by třeba chtěli v té sukni vypadat. Ňuňu svetry, hebunké, měkonké, opět na výsluní, opět je tady máme Véčko, velice lichotivý svetr a hlavně teda ten odstín, já bych řekla, že je přímo fantastický. Je to taková ta opravdu poctivá oranžová s nádechem pomeranče. Ty z vás, které nemají rády tyto odstíny, tak určitě budou plesat nad béžovou variantou, ovšem tentokrát zkrácený kardigen. Mě velmi baví tyhle ty huňaté zateplovací kousky, které právě s tím saténem dohromady vytvoří ryze jiný zajímavý efekt. A když magie, tak magie triček u Monary, to je sázka na jistotu. Máme tady hned tři a já z Leninka představím, protože hned to první má úplně jiné složení než ty dvě následující. První má bavlnu a modal. Výborný materiál, avšak pozor, je zde absence elastanu, tudíž tak nepruží a je dobré buď brát svou klasickou velikost, anebo pokud máte poprsí klasické nebo menší, tak si vemte klidně o velikost menší. Tady jde o to, aby se vám právě obrázek nenatáhl přes tyto partie. Za mě úplně skvostné, nádherné grafické vyznění, tady ty kamínky v podobě těch střevíčků, krásná harmonická kombinace právě do celé té kolekce. No a já už tady ukážu hned další nádheru, protože opět zase plášť vykamínkovaný. Je to všechno v těch tónech béžová, černá, krémová a jak už to doplníte, jestli o kožené kalhoty, koženou sukni nebo krémové záležitosti, to necháme na vás. No a něco, co je teda za mě typické pro Monary, a to jsou vždy zvířecí vzory, kamínky, zvířata, jako je leopard, tygr a tak dále. No a musím říct, že když jsem měla toto na sobě s tou vestou,
tak jsem se cítila fantasticky. Takže kdo schání kvalitní krásné tričko, které bude mít ten rukopis klasického Monary, tak je teď aktuálně na našem webu. Kde jste si nemohli nevšimnout té překrásné, přenádherné bundy značky Monary. Máme ji tedy hned ve třech barvách. Je tam bílá, černá, no a tato béžová. Já jsem záměrně zvolila béžovou do té kolekce, protože právě tato béžová dotváří ten celistvý look, takže kdo by chtěl být v tom trendu total looku od hlavy až k patě ve světle, zkombinuje takto s krémovou ve spod. A kdo teda by chtěl do něčeho víc praktického, třeba ta bílá se vám zdá, nebo krémová se vám zdá příliš nepraktická, tak zvolte džíny. Džíny ve stylu Coco Chanel, vidíme tam ty řetízky, vidíme trošičku jiný střih, jsou lehoulinkasto dole, mírně do zvonku, ale je to asi, prosím vás, možná půl centimetru, takže ono to vůbec nejde tak vidět. Určitě jste si všimli, že je to jenom opravdu z lehinka. Nádherně propracované džíny, které jsou vyššího sedu, krásně komfortně sedí na zadečku. Vejdou se tam i větší zadečky a budete vypadat tak. Takže komu se ta kombinace líbila, tak určitě neváhejte. Nádherný odstín, takové té indigové, ale té zářivé indigové. Takže právě k těmto velkým vzorům, barevným, svěžím kouskům je to jako když najdete. Já se oklikou vrátím k té bundě, protože za mě jsou to bundy par excellence. To jsou bundy, které vydrží dlouho v šatníku, jsou nadčasové, ale zároveň, já vám ještě takhle ukážu ze zadu, jsou opravdu nádherně oblečené, nepřidávají kila, protože mají skvěle udělané právě tvarování. No a tentokrát lampasy na rukávech. Vevnitř ještě taková ta stahovací gumička, aby vám nepodfouklo pod rukáv. Můžete stáhnout dole šňůrkama, nahoře kolem kapuce, kdyby opravdu už jako hodně fičel uragán a sníh. A možná si říkáte, proč tady jsou teďka aktuálně v září bundy. No protože jsou vždycky strašně rychle vyprodané. Takže my bychom vám je radši naskladnili teď, ať už si můžete pořídit svou vysněnou bundu, ať už v černé, bílé nebo béžové, teď aktuálně. Já jsem měla na sobě na videu koženou sukni, je to teda ekokůže, ale co je na těch kožených kalhotách a na kožené sukni velmi zajímavé je, že je z bavlny. Takže ona s váma krásně dýchá a tím pádem nemáte pocit upocenosti, kdo třeba má návaly horka a potřebuje, chtěl by nosit ty kožené, koženkové věci, ale má pocit, že je to na něho až příliš, tak zvolte tyto, které jsou udělány na bavlně, jsou velmi pružné, elastické, dobře se v nich sedí a vlastně celý den v nich, ne že vydržíte, ale celý den bude prostě pro vás absolutně úžasný zážitek.
Poslední kousek, který jsem vám neukázala, to jsou halenky. Halenky značky Monary, vy víte, že sílí a je to jasné, protože halenky a košilové halenky zvlášť se nám dostávají do módy úplně na plný plyn. Ať už zvolíte širokánskou sukni, takhle pencil, úzkou sukni a la kůže, anebo půjdete do kalhot či džínu, nikdy neuděláte chybu, protože prostě teď to jede a je vám to blízké, no tak toho využijte. Vzor, který tady schovávám za sebou. Za mě, milé ženy, to je překrásná záležitost, kdy ať už ji zvolíte na denní nošení, nebo ji dáte do kostýmu, do nějakého extra business stylu, a nebo ji zkombinujete, tak jako jsem ji zkombinovala já s denimem, klasika, tak vždy budete působit prostě luxusně. Ona je vskutku přenádherná a ukážu vám ještě takové fígle, tady ty malinkaté manžety, které jsou zeštíhlené, dělají tu ruku takovou jako delikátně subtilní, jemnou. Je to moc pěkný kousek, takže palec nahoru a děkuju Monary, že tvoří i tyto neúplně běžné věci. No a já mám na sobě kousek, který jsem si zamilovala na první dotek. Jedná se o viskózu, opět vidíte, je to oversize, já mám na sobě 34, jenom pro vaši informaci, takže opravdu je tam prostor a má být volná ta halenka. A ve videích jste viděli vlastně v kombinacích s krémovými širokými kalhotami, takže trošičku jiný feeling, než mám teď na sobě aktuálně já. Každopádně jedná se zase opět o velmi, velmi trendy záležitost, takže je to o vás, jestli ty trendy budete chtít aplikovat do svých šatníků, anebo si radši zvolíte něco, co víc vypovídá o vás samotných, takže třeba kombinaci béžové a krémové, a nebo jako pilíř si dáte džíny a doladíte ho nějakým báječným tričkem. To už je čistě o vás. Každopádně já vím, že na www.lagabriela.cz teď aktuálně najdete kolekci Italian Feeling od značky Monary. Líbily se vám informace, jsou pro vás užitečné a líbí se vám, jak prezentujeme kolekce La Gabriela, tak nám dejte like, protože nás to vždycky potěší a je to pro nás důležité v tomto virtuálním světě. Za chviličku tady bude lítat takové to kolečko, to je naše logo, když na něj kliknete, tak už se nás jen tak nezbavíte a vlastně budete vědět o všech novinkách, které se tady v tom YouTube kanále budou nebo aktuálně jsou prezentovány, ať už jsou to shorty, YouTube shorty, anebo třeba i inspirace naživo, které pro vás chystáme na podzimnější měsíce. Děkuji vám velice, že jste, milé ženy, a ještě jednou nezapomeňte, že ještě stále máme pár desítek volných lístků, což už není příliš mnoho, takže jestli váháte, tak naše přehlídka je 11.10. v Opavě, v minorickém klášteře Velký sál. A čeká vás skutečně nejen móda, ale já věřím, že se vám bude líbit prezentace na skutečných ženách, reálných ženách, tak jak jste zvyklé v módě bez mola. Mějte nádherné dny, ať se vám vše daří tak, jak chcete vy. No a příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube Móda bez mola s La Gabrielou. Naschledanou.